Tak my jsme si říkali, že musíme hrát trpělivě furt stejně. My jsme, myslím, měli výbornou první třetinu, hráli jsme výborně, ale zase naše stará písnička, nedali jsme góla a pak jsme inkasovali ve druhé třetině a naše hra spadla o 50% dolů, takže jsme rádi, že jsme se z toho vyhrabali a pak ten konec ještě zvládli. No. A jasně, paráda, my jsme to dneska chtěli zvládnout a my jsme strašně rádi, že jsme to zvládli a teď jedeme do Liberce, těžký zápas a chceme urvat nějaký body a udržet tu šestku. Říkám, co jsme chtěli dneska, to jsme zvládli a jsme za to rádi. Jo, tak musíme tam jít s tím, že chceme vyhrát, protože Liberec nás letos třikrát porazil a už se blíží play-off a musíme jim ukázat taky, že to nebude jednoduchý, takže pojedeme tam hrát úplně na krev a dobrou defenzivu a urveme si nějaký body. Nevím, jestli graduje, ale máme třetí vítězství, takže my jsme rádi. To jsou těžký zápasy, všechno hrajeme o šestku a je na nás tlak a jde vidět, že to zvládáme, takže musíme v tom pokračovat. Dostáváme málo gólů, tak jsme dostali tři zápasy hodně málo gólů a zahrát jsem tři góly sice taky náhodný, jako což na tom napadalo blbý góly, ale výborná defenziva nás dobí, ale tu ofenzivu musíme zlepšit. Já myslím, že všichni už víme, že jde do tujího a hlavně jsme potřebovali vyhrávat ty zápasy a plnili jsme, co jsme měli na 100% a to nás vlastně přivedlo ke třem výhrám teďka. Já viděl, tak on je takový impulzivní, takže to je dobrý, no. Pak jsem dostal já desítku, takže to se vyrovnalo asi, ale nevím vůbec, jako, co se teď děje na tom ledě, tam jsou emoce nějaký a pletou se tam do toho lidí. Jo, já jsem zastánce toho, že střední pásmo neexistuje, musí se napadat pořád a přinutit soupeře dělat chyby a pak až člověk vede nebo brání výsledky nějaký, tak pak může stát střední pásmo, ale podívejte se na švédský, finský hokej, tam jako nikdo nezná, co je to střední pásmo, obrana středního pásma, musí se bruslit furt a hokej hrát aktivní, takže obrana začíná v útočním pásmu a podle toho, jak se napadá, tak tam to začíná. Přesně to musíme hrát, musíme hrát fyzický hokej náročný, bruslit a to bude v play-off důležitý a myslím si, že když to budeme praktikovat doma tady tu hru a soupeře zmáčkne vždycky ten začátek a dáme nějaký góly, tak to bude plus pro nás.